Jak řešit své vztahy, své zdraví nebo finance? Jakým způsobem si pomoct po zdravotní stránce, nebo když mě můj partner nějakým způsobem zlobí? Jak si pomoct, když finance v mém životě nejdou tak, jak bych si představoval? Na to naleznete odpověď právě v tomto videu. Dobrý den, srdečně vás vítám u dalšího videa a jsem moc rád, že jste si ho pustili. Než začneme, protože si myslím, že to bude nálož v tuto chvíli, tak bych vám chtěl poděkovat za to, že jste dali like tomuto videu, nebo že mu ho dáte v průběhu, protože věřím, že vás zaujme a děkuji za to, že jste se přihlásili k odběru mých videí. Moje webová stránka je www.kvantovacesta.cz, když ji budete chtít navštívit, ale teď pojďme k věci. Dnešní video jsem se rozhodl věnovat tomu, jak řešit svoje vztahové, zdravotní, ale i třeba finanční potíže. Věnuju se tomu už dlouhou dobu a neexistuje univerzální recept, jak tyto věci řešit. To vás můžu potěšit. Na druhou stranu vám mohu říct velmi dobrou zprávu, že všechno má své řešení, tedy i vztahy zdraví peníze. Pokud se vás něco z tohohle toho týká, a samozřejmě může to být i jiný problém, není jenom, jenom zdraví peníze a vztahy, to jsou takové jako spíš skupiny. Ale pokud máte nějaký jiný problém, který potřebujete řešit, tak samozřejmě i na to je řešení a povíme si to během tohoto videa. Mnoho lidí totiž dnes řeší různé strachy. Strachy ty jsou známé, že paralyzují lidstvo od nepaměti. Jestliže chcete ovládnout člověka, tak mu dejte strach. Nějakým způsobem mu nažeňte strach a donuďte ho, aby se vás bál. Potom ho budete krásně ovládat. No a to dělá ten dnešní svět. Takže vy v první řadě se potřebujete odprostit, já nechci říct zbavit, protože strachu se nikdy nezbavíte a jestli mohu doporučit, tak se strachu nikdy nezbavujte, ale mohu vám doporučit, abyste ten strach neopustili, ale odprostili se od něj. Protože strach je vlastně váš pomocník, vy když půjdete někde večer sami a někdo by vás chtěl přepadnout, ale vy díky tomu, že budete mít strach, tak v sobě vzbudíte tak velké síly, že buď to toho útočníka přemůžete, anebo utečete. Jsou pouze dvě možnosti v našem podvědomí, které jsou známy, jak, je, jak lidstvo samo, a učili o nich přední psychologové. Je to buď to metoda uteč nebo bojuj. A vy si můžete vybrat. V obou dvou případech vám nadledvinky začnou chrlit obrovské množství adrenalinu a vy se buď to odhodláte a zdrhnete a tomu útočníkovi utečete, anebo když není zbytí, tak začnete bojovat a už víte, že vám jde třeba o život, tak bojujete tak, že vám je jedno, jestli tomu člověku ublížíte nebo ne. Vy v tuto chvíli si chráníte holý život. Tak to funguje. No jo, jenomže strach, prosím vás, nemusí být jenom v případě, že jdete večer po ulici, ale strach může být třeba takový, že vám někdo řekne, ty jsi už doma dneska? No ano, protože mě končí práce v půl čtvrtý. No jo, ale já jsem od tebe potřeboval napsat ještě nějaký článek a ty už jsi teda doma, no tak já se budu muset pohlednout po někom jiném. Takže vy najednou začnete mít strach, že vám váš šéf řekl, že si najde někoho jiného na vaše místo. To znamená, máte strach, že přijdete o práci. Co se stalo? Šéf vás začal psychicky vydírat, začal vás nějakým způsobem tlačit do toho, že musíte dělat nad rámec svých povinností, abyste si vůbec udrželi svoji práci. To je síla, ale děje se to běžně. Stejně tak jste někteří možná zažili to, že vám třeba váš partner řekl, no jestli půjdeš s kamarádkou do kavárny, tak já už tady třeba potom nebudu. Já si třeba něco udělám, nebo odejdu. No a vy radši, abyste měli doma klid, no tak jste partnera poslechli a nikam jste nešli. Měl vás tam, kde jste chtěli. Měli jste strach z toho, že vás opustí. A můžeme si povídat dál a dál. Další příklad, krásný příklad, když vám lékař řekne, máte diagnózu a dávám vám dva měsíce života. Nebo půl roku, ať máme víc času. A člověk se najednou zhrozí a začne mít strach, co teď. Co teď? Doktor je přece vzdělaný, má pravdu. On má pravdu, on má svůj poznatek, svoji diagnozu, své vzdělání. To znamená, vůbec nespochybnuju, co vám říká ten lékař. Ale vy máte zase možnost buď to propadnout tomu svému obvyklému strachu, tím pádem se dostanete do stavu, že se vám začne zakyselovat tělo, začnete se bát a začnete si tvořit ten scénář, který vám ten lékař dal. A nebo si řeknete prdlajs. Já se cítím zdravě, já jsem zdravý nebo zdravá, můj život je krásný, žiju tak, jak chci, žiju svobodně a začnete si tvořit v tom životě něco nového začnete si něco měnit, protože pokud by vám byla diagnostikována nějaká nemoc, která je opravdu vážná, tak tam je zase příčina nějaká. To znamená, vy najednou začnete zjišťovat příčinu. No ale jednou zjistíte, že jste zdraví. Četl jsem v jedné knize, že pán, nějaký podnikatel, měl diagnostikovánu rakovinu žaludku. Vzal svého lékaře a odjel na cestu kolem světa řekl mu, že jestli má za půl roku umřít, jak mu bylo diagnostikováno, takže si chce udělat ještě výlet okolo světa, že to byl jeho sen, nikdy si to nesplnil, tak ty dává všechny peníze a jede. Doktora bere sebou, kdyby se mu přitížilo, aby se tam o něj mohl postarat a jeli. První večer, co bylo, že lékaři řekl, že ho zve na skledničku whisky, doktor se zarozil, ale vy máte rakovinu žaludku, vy nemůžete pít. A on mu řekl, že to přeci jedno, ne? jestli budu pít nebo nebudu pít, protože stejně umřu do půl roku, jak jste říkal, tak, tak, si jdeme dát toho panáka. No tak šli. Každý večer strávili u panáka visky. Ten podnikatel zjistil, že se tak vyklidnil, že když se vrátili z té půlroční plavby okolo světa, tak po rakovině nebyly ani památky. Nebylo ani památky. Co to znamená? že on dal pryč ty svoje strachy, dal pryč ten svůj stres a to všechno ostatní. Takže i vy máte šanci se zbavit toho strachu. A všechno v tomhle tom, co, se, co jsem vám řekl, to znamená vztahy, zdraví, finance, mezilidské vztahy, ještě třeba vaše zaměstnání a další a další věci, tak vy jednoduše, vy jednoduše všude máte zainteresován ten strach. Zkuste to změnit, zkuste se odprostit od toho strachu. Nezbavujte se ho, nikdy se ho nezbavíte, ale vemte ho jako svého přítele. To znamená, když se s vámi utrhne větev, až polezete doma na hrušky, tak ten strach vám možná zachrání život, protože vy v tom strachu šáhnete po větvi a chytnete se a zachráníte si život ale v okamžiku, když vám bude váš nadřízený vyhrožovat, že vás asi propustí, když nebudete dělat všechno to, co on chce i nad rámec svého platu, tak si brzy uženete nějakou možná nevylečitelnou chorobu, takže stejně to zaměstnání už pak nebudete potřebovat. Ale samozřejmě já jsem to trošičku jako zbagatelizoval, nebo trošičku jsem to jakoby zaobalil. Ono Těch řešení je spousty, dá se řešit všechno, dají se řešit zdravotní problémy, protože každá nemoc má svoji příčinu, každý člověk si zakládá na nějakou nemoc více či méně. A v momentě, když si zakládáte na nějakou nemoc a povede se vám to, bohužel, tak je potřeba potom řešit tu příčinu. Stejně tak, pokud máme vztah, který nám nefunguje, pokud máme vztahy, které vám nějakým způsobem haprují, no tak je potřeba hledat ty příčiny. Někdy je potřeba se i třeba podívat do těch minulých životů, někdy je potřeba nakouknout do kvantového pole a zjistit, co se tam vlastně děje, zjistit, jaký problém tam ve skutečnosti je, proč přitahujete třeba pořád neúspěch, proč přitahujete partnery, který vás podvádí třeba, proč přitahujete třeba různé rodinné nesnáze a tak dále a tak dále. A na to je možný samozřejmě se podívat, je možný si na to odpovědět, ale v tomto případě už bych vám potom doporučil, trošku si přihřeju polívčičku, tak bych vám doporučil, stačí, když se podíváte na můj web www.kvantovacesta.cz a využijete konzultace. Já nejradši dělám telefonické konzultace, protože i při nich se na vás napojím, zjistím, kde je problém, zjistím, jaký máte problémy, zjistím z kvantového pole příčinu, pomůžu vám najít tu příčinu. Samozřejmě, nedělám to tak, že vám řeknu, no příčina je tady, to znamená, udělejte tohle a udělejte tohle. Tak to nefunguje. To je jako když řeknete doktorovi: Doktore, dej mi pilulku a vyleč mě. Ale dělám to tak, že vás vezmu a za ruku vás dovedu k té příčině. Najdeme ji spolu. Tu příčinu potom analyzujeme, Něco si k tomu řekneme. Možná i vás třeba musím popostrčit, protože mnoho lidí mi třeba řekne, no to, to, tak, to tak není, protože já to tak necítím. A stačí pár otázek a ten člověk si uvědomí, že ono to tak je, jenom si to třeba nechtěl přiznat. No a potom vám řeknu tak a teď to můžete jednoduše řešit. A najednou si vyřešíte třeba věc, kterou řešíte 20 let, ale jenom proto, že jste nevěděli, kde je ta příčina. Nevěděli jste ty pohledy z toho, z těch různých jiných úhlů, tak jste se prostě nepohnuli. To znamená, i tímhle způsobem si můžeme nějakým způsobem popovídat a můžeme najít ty různé vaše příčiny, které jste si vytvářeli třeba celý život. Někdo za mnou třeba přijde a řekne, mě už nemá partner rád, už se se mnou prostě nechce skoro vůbec bavit a odcitujeme se jeden druhému a, a nespíme spolu a tak dále. A pak najednou zjistíme, že příčina je zcela někde jinde a jakmile ten člověk jde po té příčině, no tak se mu najednou ten vztah úplně změní. Zažil jsem mnoho lidí, kteří vztah, který už pomalu ho pohřbívali, že si budou muset najít někoho novýho, tak najednou ten jejich vztah rozkvetl, prohloubil se a ti lidé jsou šťastní, protože jenom tam byla příčina těch jejich vzájemných nezdarů. Byla někde a ta se musela najít a vyřešit. No takže tímhle způsobem můžeme na tom spolu zapracovat, takže jestli chcete, využijte u mě konzultace a můžete mě najít přes můj web www.kvantovacesta.cz a podíváme se na to. V každém případě nic neodkládejte. Mnoho lidí si řekne, no, já ještě počkám, ještě to zkusím takhle. Můžete si být jistí, že to, co si řekneme my, tak zůstane mezi náma a hlavně to, co nebudete chtít, tak prostě dělat nebudeme, ale v každém případě já vám dám takové informace, pokud mi to dovolíte, abyste byli schopni řešit ten svůj problém. Ale musíte si to dovolit vy. A je samozřejmě na vás, jestli se sejdeme jednou a už se nikdy neuvidíme, nebo se sejdeme víckrát, protože samozřejmě každý problém, každá záležitost s různými věcmi je různě náročná. Jo, je těžké, když za mnou přijde člověk a řekne: "Mám takový a takový problém, potřebuju vyřešit, mám rakovinu takovou a takovou, do toho se mi rozpadá manželství, nemám žádný peníze a potřebuju to vyřešit a nejlépe tak za půl hodiny." Předem zapomeňte, ale je zase důležitý si říct: "Ano, můžeme tohle udělat, můžeme udělat tohle, dostanete opravdu Takový návod, abyste v té dané svoji situaci to mohli řešit. A není to o tom, prosím vás, abyste se se mnou viděli každý den. To já si myslím, že ani není zapotřebí. Podstatné je, abyste vy si uvědomili, že ta největší síla je ve vás. A to je cílem mých konzultací a terapií, abych ve vás probudil tu vaši sílu a vysvětlil vám, že já to za vás dělat nebudu. A nikdo jiný to za vás dělat taky nebude. On to nikdo jiný za vás udělat nemůže. To můžete udělat jenom vy. Takže já si myslím, že jsem vám řekl dnes poměrně hodně informací. Máte nad čím přemýšlet. No a brzy zase naviděnou a naslyšenou.